Vždycky, když jsem tak jako nějak zaslech v médiích, že se říká, jako, že třeba výstup na Everest milion, jsou, předpokládám, že to je přes ty agentury, které tam dostanou prakticky kohokoliv, kdo si to zaplatí, tak v jakých částkách se bavíme, když si to takhle člověk zařizuje sám, tak jako ty. Je to stejný, ta, já vždycky říkám, je to stejný jako auto. Jo? A to auto můžeš mít za 300 tisíc nebo za 2 miliony. A ta expedice je taky tak. Navíc mě to ještě paradoxně stálo víc než třeba toho mýho spolulesce z Ameriky, protože já tím, že jsem byl byl profesionální horolezec, tak já jsem musel na to vidět a sehnat peníze, abych byl i vidět. Takže jako kámoš z Ameriky přiletěl na letiště a začala pro něj expedice. Myslím, z Ameriky jsem a letěli jsme do Nepálu a končila odletem z letiště v Nepálu. Zatímco pro mě to byl několika měsíční boj schánění toho materiálu, notebooku, solárních panelů, e, strašných peněz polikají potom datva, data jo, a takový propagace, která na to navazuje. A když jsme se vrátili, tak to sami. Teprve pro mě začínal vlastně zase ten boj hmm. e, to, že jsme vylezli prodat a nebo když jsme nevylezli, no tak <laughs> i ten neúspěch nějak zviditelnit, protože za to ti dávají ty peníze sponzoři, ne za to, že Jaroš osmi osmitisícovku, ale tady máš půl mega, mega nebo dvě mega a je to super lesy dál. Jako prostě to nikdo nikomu nic za to nedá. Jako To je všechno za práci. Což je strašná sranda zase, teď když se zrovna mám nedávno nějaký příspěvek na Facebooku, jak tam se mnou mě někdo napadá, jako, že mně se to žije, že, jo, že auto dají sponzoři a, a platí mě sponzoři a že... Eh až budu pracovat, tak jako se budu divit. Já jsem toho odpracoval víc než ten pisatel samozřejmě, hmm. jako ať už vezmu, že jsem pracoval ve fabrice, nebo že jsme založili stavební firmu, kde jsem společníkem do dneška a, a, dělali jsme 12 hodinovky měsíc v kuse a podobně, takže e, ze země se nestal horolezec, že bych se byl horolezecký povaleč a, a teď je ze mě spisovatel, nakladatel, manažer, jo, Pracovník a všechno, jo, a tamhle nějaký pisálek napíše, prostě eh, sponzoři ti dají peníze dají. Když je dají, tak je dají za práci a ne za to, že mám hezký ksicht. No, to, to je tak vidět. oni si prostě kupují nějaký jako prostor. Že? Jasně, tam, no, no? kupuju si tvoji práci. No, tvoji hmm. práci, kterou děláš na jejich přednáškách, na jejich akcích, dodáváš fotky. Prezentuješ a tak dále. Prostě je to za práci, je to vejplata, ne, ne jako rozhazování peněz. Jen tak. Jen tak.